co je dle tvého názoru věda? Tak to je asi tak 50% příroda a jako chemie a pak je to prostě různý zkoumání nějakých věcí. Věda je něco, jakože kde můžeme zkoumat, je to vlastně předmět, a nebo vlastně naše zábava, nebo koníček. Objevování věcí, co ještě nejsou. Jak někdo něco může vytvořit, ale ještě to nikdo nikdy nevynalezl. Zkoumání nových věcí, anebo vracení se k věcem, které už byly objevené a ještě znova je přezkoumávat a tak.